Tak já bych tu přípravu rozdělil asi jako na dvě části. Ta první část je z pohledu výsledků určitě spokojenost, prostě 5 vítězných utkání, 1 porážka, takže z tohohle pohledu jsme asi splnili takový ten cíl, co jsme chtěli, aby jsme prostě tam tu úspěšnost měli i v té přípravě, byť ty výsledky vždycky nejsou určující pro tu sezonu. No a pak bych řekl, je ta spíš ta část těch nároků na tu kvalitu hry, tak tam si myslím, že pořád máme rezervy, že tam prostě byly pasáže, ať už vlastně celý poločasy nebo určitý dílčí části v těch utkáních, kdy jsme prostě úplně nesplňovali, si myslím, ty naše nároky, kdy zejména z pohledu takové té technicko-taktické stránky, z té herní stránky, nám tam některé věci prostě úplně nevycházely. Takže to je určitě pro nás ještě prostor pro zlepšení, ale důležitý je, že vlastně pracujeme v tuhletu chvíli víceméně se všema hráčema, že se nám vrátili i ti marodi, takže v tuhletu chvíli je předpoklad, že prostě máme z čeho vybírat, což vždycky na podzim nebylo. Tak já ty měsíce, tu zimní přípravu hodnotím pozitivně. Samozřejmě byly tam zápasy, momenty zápase, kdy vlastně to nebylo zase tak jako dobrý, ale musíme si vzít z tohoto dobrý a prostě chceme se posouvat dál a musíme na to jenom navázat a hlavně nesmíme přestat pracovat v tom, jakým směrem se chceme dát. Určitě tohle je pozbuzující, vyhrát 5 zápasů také v přípravě, myslím si, že proti kvalitním soupeřům a těšíme se hlavně na ten první start, nebo už hlavně, že začíná liga. A věřím, jako, že nás ty výhry pozbuzí do těch prvních zápasů. Je pravda, že do 22. února je pořád jako přestupní okno, takže stát se do toho může jako cokoliv směrem jako dovnitř klubu. Nemyslím si, že směrem ven, protože my máme hodně ještě z podzimu hodně hráčů zraněných a tím pádem i nebyl nějaký velký, bych řekl, jak se říká, průvan v tom kádru, protože my jsme věděli, že alfa omega je o tom, aby se nám ti hráči uzdravili a ono se to zatím ještě úplně tak nedaří podle našich představ. Přišel prakticky Honza Navrátil, vrátili se kluci z hostování, jak už Mojmír Chytil a Jirka Sláma a Slamina Patrik a ono to prostě samozřejmě ten kádr není nafukovací a nebylo možné prostě, aby přicházeli další hráči, když by nemohli někteří odejít a vzhledem k tomu, že to zranění je pořád takový, že je mála pravděpodobnost, že by někdo z těch hráčů mohl odejít, tak není to nafukovací, takže de facto ten kádr je takový, jaký je, záměrně bude i o některých hráče o nějaký počet delší, protože vidíme, co se pořád jako děje, co se týká koronaviru, co se týká zraněných. Na podzim jsme s tím měli velkou jako neblahou zkušenost, protože jednou jsme hráli bez stoperu, jednou bez útočníků, takže z toho to podluká to trošku širší a hlavně potřebujeme, aby ti naši hráči, co byli zranění, se uzdravili, protože si myslím, že to by měly být, jako bych řekl, největší posily. Si myslím, že největší posilou jsou pro nás, budou ty uzdravení hráči, ti, co se nám vrací. Byť samozřejmě teďka zase trošku problém Lukáš Grešák, který nám třeba vypadl na generálku, takže trošku se nás to drží, ale nejsou tam teďka jako nějaké fatální věci, které by nám měly ty hráče vyřadit na nějakou delší dobu. Takže z tohohle pohledu určitě spokojenost a samozřejmě Honza Navrátil do toho zapadá. Chtěli jsme přivést minimálně jednoho hráče do těch křídelních pozic, to se nám podařilo a myslím si, že Honza ukáže v té jarní části, proč jsme ho vlastně do Olomouce chtěli zpátky. Tak samozřejmě, pokud to jde a máme možnost ještě prostě bojovat třeba i tu nejvyšší skupinu, tak je potřeba se o to porvat. Samozřejmě víme, že podzim jsme svým způsobem výsledkově nezvládli a věřím tomu, že můžeme být na jaře daleko lepší, daleko silnější. Věřím tomu, že hráči, kteří se vrátili z hostování, nám pomůžou a samozřejmě pokud by se nepodařilo nějakým způsobem atakovat to 6. místo, tak pak ten jednoznačný cíl by musel být jako prostě prostřední skupina. Tak v první řadě bychom chtěli co nejrychleji, bych řekl, opustit takový ty místa, která jsou nebezpečně blízko těm sestupujícím nebo příčkám nebo té příčce, těm příčkám hrajícím o záchranu té spodní skupiny, takže to si myslím, že ten primární cíl je prostě od začátku snažit se bodovat, byť ten úvod z pohledu toho losu nemáme jednoduchý, máme tam určitě ambiciózní týmy, ale tady si člověk vybrat nemůže, takže pro nás tuhle tu chvíli je samozřejmě nejdůležitější získat
bodově určitý odstup a s tím pádem i sebevědomí a posouvat se do těch horních příček tabulky. Cíle se určitě, aby jsme stopali tabulkou vzhůru a vzhůru, ale nějaký cíl, jako samozřejmě říkáme samozřejmě Evropa tady to, ale důležitý bude tady ten start, tady to začátku vlastně v únoru, kdy nás čeká vlastně i MOL Cup a těžký zápasy v lize, takže když tady ty zápasy zvládneme na začátku, tak si myslím, že to půjde dobrým směrem. V první řadě bych vůbec nechtěl jakoby Jablonec stavit do té role, že to mužstvo je tam vlastně na co má kádr a na co má kvalitu, protože si myslím, že měli dost takových objektivních důvodů pro to, kde vlastně dneska se nachází, to znamená zdravotní problémy, Evropská liga, nebo konferenční liga, Evropské poháry. Takže z tohohle důvodu si myslím, že Jablonec tam prostě nebyl úplně v komfortní situaci a ty výsledky možná tomu trošku odpovídaly. Dneska je to mužstvo, který pořád i přes ty odchody dílčí, který vlastně zaznamenalo v té zimní pauze, tak pořád je to mužstvo, který tou kvalitou patří prostě nahoru a myslím si, že prostě se nahoru bude posouvat, takže za mě je to hned velká zkouška na úvod, ale myslím si, že bychom tady ty výzvy měli brát, bychom je měli vnímat jako příležitost prostě ukázat se, že jsme připraveni na tu sezonu a uvidíme, jak ten samotný zápas bude probíhat. Samozřejmě nás nečeká jednoduchý zápas. Jablonec se nachází v těžké situaci, byť mají prostě hráče skvělý, ale myslím si, že pokud tomu přistoupíme jako na zápasek na Maltě, tak si myslím, že určitě máme na to odvíct 3 body, ale už vím tady, že prostě nebude to jednoduché. Já mám kladný vztah k Jablonci v tom realizáku nebo k tom vedení. Jsem tam toho minimálně obměnilo, tam se mění spíš ten hráčský kádr. Teď jsem to zrovna počítal, tam je třeba 5-6 hráčů, s kterými jsem vlastně hrával. Já, když jsem tam působil, v nějakém kontaktu tam jsem, ale chci se soustředit jenom na zápas, teď už jako nikoho mobilizovat nebo nahánět nebudu jako a budu se soustředit a těšit na ten zápas.